Tma jako v hrobě, mráz okna duje, v světnici teplo u kamen. Z krbu se svítí, stará podřimuje, děvčata předou měkký len. Stoď se a vrč, můj kolovrátku, ejhle adventu již na krátku, a blízko, blizoučko, štědrý den. Mílo tě, děvčeti přísti, mílo za smutných zimních večerů, neb nebude darmo její dílo, pevnou chová důvěru. I přijde mládenec za pilnou panou, řekne, pojď za mne, dívko má, budeš ty mi ženkou milovanou, jedným ty mužem budu já. Já tobě mužem, ty mě ženkou, dej ruku, děvče rozmilé. A dívka, co předla přízi tenkou, svatební šije košile. Stoď se a vrč, můj kolovrátku, však je z adventu již na krátku. Přede dveřmi štědrý den. Hoj, ty štědrý večere, ty tajemný svátku, cože komu dobrého neseš na památku. Hospodáři štědrovku, kravám po výslužce, kohoutovi česneku, hrachu jeho družce, ovocnému stromoví od večeře kosti, zlatoušky na stěnu tomu, kdo se postí. Hoj, já mladá dívčina, srdce nezadané, mě na mysli jiného srdce. Pod lesem, ach pod lesem, na tom panském stavě stojí vrby staženy, sníh na šedé hlavě. Jedna vrba hrbatá, tajně dolů kývá, kde se modré jezero pod ledem ukrývá. Tu prýdí se v půlnoci, při luně pochodni, souzený se zjeví hoch ve hladině vodní. Hoj, nepůlnoc neleká, ani liché vědy, půjdu, vezmu sekeru, prosekám ty ledy. I nahlédnu v jezero, hluboko, hluboko, milému se podívám, pevně okem v oko. Hana, Marie, dvě jména milá, pan jak jarní růže květ, která by s obou milejší byla, nikdo nemůže rozumět. Jestliže jedna promluví k hochu, do ohně by jí k vůli šel, pakli se druhá usměje trochu, na první zas by zapomněl. Nastala půlnoc, po nebi šíře zbor vysypal se hvězdíček, jako ovečky okolo pastýře a pastýř jasný měsíček. Nastala půlnoc, všechno címáti, půlnoc po štědrém večeru. Na mladém sněhu svěží stopu znáti, odev si přímo k jezeru. Ta jedna klečí, nad vodou líčko, ta druhá stojí podle ní. Hano, Haničko, zlaté srdíčko, jaké tam vidíš vidění? Ach, vidím domek, ale jen v šeře, jako co Václav ostává. Však již se jasný, ach, vidím dveře, ve dveřích mužská postava. Na těle kabát, zelení temné, klobouk na stranu. Znám jej, znám, na něm ta kytka, co dostal ode mne. Můj milý Bože, Václav sám. Na nohy skočí, srdce jí bije, druhá přikleká vedle ní. Zdař Bůh, má milá, zlatá Marie, jaké ty vidíš vidění? Ach, vidím jen mlhy mnoho, všecko je mlhou zatmělé. Červená světla blízkají z toho. Zdá se mi býti v kostele. Něco se černá mezi bílými, však se mi rozednívá již. Jsou to družičky a mezi nimi, proboha, rakev, černý kříž. Vlažný větřík laškuje po osení mladém, sad i pole květovým přioděny v nadem. Zazněla hudba od kostela z rána a za ní hejsa kvitím osypána, jede svatba řadem. Švarný ženich jako květ v kole svatebčanů, kabát tmavě zelený, klobouk v jednu stranu. Tak viděla jej v osudné té době, tak si ji nyní domů vede k sobě, švarnou ženu Hanu. Zašlo léto, přes pole chladné větry vějí, voní hrana, na marách tělo vznášejí, bílé družičky, planoucí svíce, pláč, bědování,
Trouby hlaholíce z hlubokosti znějí. Miserere mei, koho věnec zelený, koho vrak vykryje. Umřela, ach umřela, panenská lilie. Vykvětla, jak by zalívána rosou, uvadla, jak by podsečena kosou. Ubohá Marie. Nastala zima, mráz okna duje, v setnici teplo u kamen, v krbu se svítí, stará polehuje, děvčata zase předou len. Toť se a vrať, můj kolovrátku, však je z adventu zase na krátku, a nedaleko štědrý den. Ach, ty štědrý večere, noci divoplodné, když si na tě vzpomenu, k srdci mne to bodne. Seděli jsme také tak loni pohromadě, a než se rok obrátil, kde nám chybí v řadě. Jedna hlavu zavitou, košiličky šije, druhá již 3 měsíce v černé zemi hníje. Ubohá Marie! Seděli jsme také tak, jako dnes a včera. A než rok se obrátí, kde z vás bude která? Toť se a vrč, můj kolovrátku, všecko na světě je na obrátku a život lidský jako sen. Však lépe v milné naději sníti, před sebou čirou temnotu, nežli budoucnost odhaliti, strašlivou poznati jistotu.